Fotbalová horečka v Brně vrcholí na podzim 1996. Tým Karla Večeři vede ligu a na zápase s mistrovskou Sláví tak ochozy stadionu za Lužánkami praskají ve švech. V hledišti se podle oficiálních údajů tísní 44 120 diváků, tedy tolik co jindy za celé ligové kolo. Zápas hraný v nádherné atmosféře končí remízou 1-1. Slávisty posílá do vedení Pavel Novotný, za domácí vyrovnává Richard Dostálek. Rekordní návštěva na utkání české nejvyšší soutěže ještě asi dlouho nebude překonána, jestli se to vůbec někdy podaří.